Čus lidi, vítám vás u dalších 20 faktů a dnes jsem si pro vás připravil americký seriál Knight Rider. Knight Rider je americký televizní seriál, který byl vysílán v letech 1982 až 1986 na televizi NBC. Hlavní postavou moderního rytíře Michaela Knighta, který bojuje proti zločinu po boku inteligentního automobilu Kita, stvárnil David Hasselhoff. Seriál byl produkován Glennem A. Lersonem. Michael Lang. Bývalý policista, který při své práci přišel málem o život. Z nepříjemné situace se nakonec dostane díky pomoci neznámého muže. Do nového života vstupuje s novou tváří a identitou jako Michael Knight. Od mecenáše Wilsona Knighta dostává zároveň špičkové vybavení, aby mohl bojovat proti zločinu. Mezi všítou technikou je i sporták Kit, který dokáže neuvěřitelné věci a dokonce i mluví. Z Michaela se tak stává neohrožený bojovník, který za volantem inteligentního automobilu brázdí silnice a bojuje proti bezpráví. Natáčelo se v Kalifornii a v Illinois. Kit, zkráceně Knight Industry 2 Tousand, byl upravený Pontiac Firebird Trans Am. Původně to měl být Dustin 240ZX, ale potom, co Pontiac uvedl svůj nový model Firebird Trans Am, se producenti rozhodli právě pro něj. Jméno Knightova partnera RC3 vzniklo zkrácením z Reginald Cornelius III. Pro natáčení bylo použito 22 vozů, z nichž pouze jeden byl zničen během natáčení. Ze zbylých 22 vozů bylo 17 vozů sešrotováno po skončení natáčení. A tak se zachoval pouze 5 vozů. Pozorný divák si může v jednom díle všimnout nájezdové rampy, když auto skáče. Závod o život. Tato epizoda je věnována památce Marcella Raffaella Marcellina, který zemřel, zatímco jeho otec Mario natáčel pro tento díl roli Julia. David Hasselhoff a William Davis, který v originále daboval Kita, se poprvé střetli na vánočním večírku 6 měsíců po začátku natáčení. Do té doby Hasselhoff slyšel pouze Davisův hlas. Natáčení se provádělo tak, že vlastně když se dotočil ten díl, tak se vlastně ty Davisové repliky vlastně vkládaly už vlastně do toho hotového dílu. Hasselhoff vlastně pracoval s asistentem mimo kameru, který mu vlastně přečítal vlastně ty Kitovo repliky. A když vlastně bylo auto bylo v pohybu, tak mu vlastně ty repliky vysílali prostřednictvím autorádia. A většinou, když se zdálo, že řídí vlastně David Hasselhoff, tak to auto většinou otáhli. A pak všichni víte, dělá se to i u nás, se provádí, se potom dělá v té postprodukci, že herci dělají takzvaný posynchro. Praxi to znamená, že vlastně ten herec dabuje sám sebe. Takže David Hasselhoff byl ve studiu a přečítal si tam znova ty své repliky a oni mu tam do sluchátek právě pouštěli ty Kitovo, který nadaboval vlastně Davis. Zajímavé je, že Davisovo jméno není uvedeno ani v úvodních, ani v závěrečných titulcích. Když Michael Knight seděl a řídil Kita se zapnutým autopilotem, tak ve skutečnosti ho šoféroval řidič na sedadle spolujezdce. Pro tyto scény se používalo vozidlo s pravostranným řízením.
auto používané při natáčení skoků byla limitovaná verze Pontiacu Trans M a MS bez motoru a bez interiéru. Automobilku Pontiac během vysílání zaplavili objednávky od zákazníků na Chevy Trans App a MS s červeným setly v předním nájazdníku. No, tuto vymoženost měl pouze seriálový kit. No, každý vlastně chtěl mít svýho kita doma. V epizodě 108 Nic velké se dozvíme, že Devon během druhé světové války uprchl ze dvou německých koncentračních táborů. Richard Bessard, Wilson Knight, zemřel 17.9.1984, několik týdnů před premiérou třetí série. Jeho hlas v úvodní snělce byl používaný až do konce seriálu. Jako Fénix z popela. Což je vlastně pilotní epizoda první série. V čase 1:16:00 je Michael Knight, David Hasselhoff, na útěku s firmy Corton, kde ho ochranka postřelí do levého ramene. Poté následně nasedá do vozu a projede hlídkou a ujíždí pryč. Následuje sestřih, kde vede hovor s Kitem. Si ránu na pravém rameni. Flak. Zkráceně. Fordation. For. Level. Governance. Je soukromá organizace založená Wilsonem Knightem. Jejímž úkolem je pomáhat zákonným složkám a spravedlnosti. Je to nezávislá společnost, která koná dle svého zájmu. Na mise je vysílán Michael Knight se svým automobilem Kitem. Kit má podobu běžného automobilu, ale v skutečnosti dokáže věci, které běžné auta neumí. Skáče přes překážky, mluví a sám řídí. A podobně. Nadace je řízena ředitelem Devonem Myersem, Angličanem, který byl přítelem a důvěrníkem zesnulého Wilsona Knighta. Do týmu také patří půvabná kybernetička a mechanička Bonnie Barstová, Patrice McPherson, kterou vedové sérii vystřídala April Curtis, kterou hrála Rebecca Holdinová. Ta vlastně odešla. Potom, co se ve třetí sérii vrátila Patricie McPherson, vůz používaný jako kit v sérii byl upravený Pontiac Firebird Trans M z roku 1982. Jehož stavba stála 100 000 amerických dolarů, což je ekvivalent 266 tisíc amerických dolarů z roku 2018. Nos a palubní desku navrhl konzultant designu Michael Schiefe. Kaskadér Jack Gill říká, že kitovi klesá světlá výška o 1,5 palce, 4 cm, ze skladu Trans App. Hrdinský vůz byl jediným vozem, který obsahoval složitou palubní desku. Náhradní vozy byly vždy po ruce. A Universal nakonec provedl všechny potřebné úpravy. Proditelní záběry hlasové schránky nebo jiných tlačítek byla na zvukové scéně použitá maketa palubní desky. Glenn Larson chtěl, aby auto mělo tlukot srdce a požádal Sheffieho, aby navrhnul světelný paprsek, který měli sajloni Brta Stál Galactica.
aby byl použit na přední část vozidla. Kvůli tomu byl nakonec nos Pontiacu mírně prodloužen. Hill tvrdí, že studio dostávalo auta od Pontiacu $1 za kus. Ale Pontiac často dodával studiová vozidla, která byla poškozená vykolením vlaku. Jediné auto, které Universal musel zaplatit, bylo auto hrdiny. Pro scény, ve kterých se zdálo, že Kit řídí sám, bez řidiče, Gil seděl za sedadlem řidiče, Jack natáhl ruce a nohy mimo dohled. Bylo vytvořeno oboustranné zrcadlo, které skrývalo Gila během scén, kde to vypadalo, že Kit vlastně jede solo. Kit vlastně nebyl viděn řídit další dobu solo z důvodu toho, že vlastně natáčení těch scén bylo značně obtížných. Extrémní byl Knight Automate Roving Robot, zkráceně CAR. V první sezóně prakticky identický s Kitem. Jedinou změnou interiéru byl světle zelený modulátor hlasu s oddělenými pruhy místo červeně blikajícího štverce, který Kit používal v raných epizodách. Zvuky motoru a zvuky skeneru se také lišily. Později vlastně zvenku dodali vlastně na to auto takovou tu stříbrnou, vlastně stříbrnou, z boku tu stříbrnou lištu, stříbrnou šedou, a na tom nose, kde Kit měl vlastně tento červený, se to tak dali to zelený, blikající. Studio uspořádalo marketingovou kampaň pro Knight Rider. Fanoušci tak mohli psát do sítě a oddrželi brožuru s podrobnostmi o některých funkcí Kita. První kampaň se konala v srpnu 1982. V brožuře bylo uvedeno, že soutěž není konkurencí. Kit byl na obrázku zaparkovaný vedle automobilu připomínajícího generála Leeho z Duke of Hazard, mistři hazardu toho původního seriálu, vysílaný v letech 1979 až 1985. Hudbu k seriálu složili Stu Phillips, Don Page, Glenn A. Larson, Morton Stevens. Samozřejmě později byl vydán i soundtrack, nazvaný Knight Rider Time, který složil Stu Phillips a Glenn A. Larson. Tak to bylo 20 faktů k seriálu Knight Rider. Pokud byste chtěli nějaký jiný seriál anebo film s Davidem Hasselhoffem, tak mi to napište a já vám ho natočím. Tak čus u dalšího videa, váš Johnny!